Vítám vás u speciálního Fight Clubu, který se odehrává v jiný den, než jste zvyklí na normální Fight Club a který se odehrává kolem táborového ohně. To hned lepší, člověk se cítí tak jako naplněný a bezpečný. A u kterého jsme se sešli ze třemi bojovníky z Dark Souls 2. Toho jednoho znáte, to je Petr Bulíř. Zdravím. A další je Radim Kučera. Ahoj. A potom je tady Bohdan Heblík. Dobrý den. Kterýho už jste taky možná viděli v nějakém Fight Clubu předchozím. Všichni tři kluci hrajou Dark Souls 2, Petr už to dohrál. Bohdan je někde, řekněme, v polovině, ve třetině a Radim začíná. Já jsem z pozice toho, co jsme se tady povídali, vlastně jako ještě pořád v intru. Budeme si povídat o tom, jaká ta hra je v porovnání s těmi předchozími díly a jak třeba dala tak jako jednotlivým lidem se s různými zkušenostmi zabrat. Petr je samozřejmě člověk, který to dohrál už asi čtyřikrát, že jo? Jako Dark Souls 2? Ne, jednou. Jenom jednou zatím, jo. Jak dlouho to trvalo? Oficiální ten count těch hodin mám, myslím, na tom saveu 68. Ale mám pocit, že se nepočítá ten čas, kdy jako... Vlastně počítá, když umřeš. Počítá se všechno. Tam se počítá všechno. Takže 68 hodin, no. A pomáhal jsi jiným hráčům? Pomáhal jsem, no. Jako tak, kdybych to zhruba mohl odhadnout, tak kdybych nepočítal to, že jsem tam tomu asi 40krát pomohl někomu s bossem, tak zhruba odhaduju, a nevěnoval se třeba 3 hodiny PvPčku, tak dejme tomu 50, 55 hodin to může jako být, no. Že jsem to dojel do konce, s tím teda, že jsem opravdu to bral pečlivě a málo věcí jsem vynechal, jo, který dodělám, když teda postgame dodělávám. Jako, na prvním levelu ještě. Řekněme, že no jako v první hře, no. Ne, já myslel na prvním levelu s postavou takový ten SL run, SL 1 run. Než naběhneme do detailů, jako do toho, co dělají opravdu ty zkušený mazáci, no. Dark Souls obecně a poprávu je považovaná za hrozivě obtížnou hru. Já jsem nehrál Demon's Souls, jenom jsem dohrál Dark Souls, dvojku jsem ještě tam nedělal. Jak je to tady s tou náročností? Je to hra, která je určená pro fanoušky té série, anebo i pro úplnýho nováčka, který s tím nemá zkušenosti? To každý řekne, jak si myslí. Já si myslím, že je hrozně přeceňovaný nějaký jako zařazení jako hardcore hra. To si myslím, že vůbec nic takového není. Je to prostě hra, která je vlastně takový solitér. Jako kdyby si hrál sám solitér. Všechno, co uděláš jako chybu, si uvědomíš, že to je tvoje chyba. Není to jako věc, která by byla jako zničená nějakým designem nebo nějakou hratelností. A jako hardcore, jestli to nevím, jak... Nechtěl bych tomu říkat, že to je hardcore hra, to přece... To je jako když ne tohle, tak co jiného. Petře, jak ty se na to díváš? Ne, tak ono to je daný tím, že úroveň obtížnosti většiny dnešních her je ve srovnání s tím, na čem jsme začínali, nebo lidi, co hráli na 8-bitech, bitech, výrazně nižší. Jako jo. Dneska je to user-friendly, aby ty lidi si to příjemně zahráje a jako ta obtížnost je tam vlastně diferencovaná jinou obtížností té hry, že si můžeš volit jinou obtížnost. Jakoby. Ale ta základní je jako velmi jednoduchá víceméně. Jako. Nevyžaduje to nějaký přehnané schopnosti na toho hráče. Když to Dark Souls, celá ta série se chová vlastně jako hry, které byly i díky technickým možnostem, které vlastně byly, vycházely na 16-bit, 8-bit před 20-30 lety, kdy jako prostě díky tomu, že se to nedalo saveovat. Jo. On to i ten Miyazaki přece říkal, no. V nějakém rozhovoru po prvních Demon's Souls, on říkal, že vlastně nechce udělat nic jiného, než dát do nového kabátu starý herní mechaniky. No. Tak já to prostě chápu, jo. Prostě já hraju s dnešníma možnostma hry, jak jsem byl zvyklý hrát prostě před 20 lety. A proto se mi to asi tak líbí, jako, to je jeden z těch důvodů. Prostě. Kdyby ses na to měl podívat, Radime, ty po těch zkušenostech s Demon's a Dark Soulama? No, já bych se tam opřel o jedno jako přirovnání, které tady padlo. Já si myslím, že jako v zásadě celá tahle ta série, když se na to podíváme přes všechny tři ty hry, takže to je takový, takhle by vypadal golf, kdyby to byla skupinová hra. Jo? Kdo? Golf. Jako golf. Aha. Golf, jo. To je zajímavý. No, protože vlastně jako ty, jako tvým hlavním nepřítelem seš ty sám, no, jasně. Což jako je zásadní v zásadě jako věc, která se týká golfu. Akorát tady máš prostě tu možnost, jak si bojovat s těma ostatníma hráčima, jo, přičemž golf je teda jako ryze solitérní hra. Jo, což si myslím, jako, že zároveň jako je i jako část toho kouzla, který se to a té popularity, kterou se to získalo. Jo, to je dobrý, to je dobrý. No. Když jsem se tak díval na ty recenze a na různé věci, které se o té hře psali, tak tam třeba tomu vytýkali, že je tam mnohem víc léčivých nějakých flaštiček, ne těch Estus flašek, ale nějakých diamantů, který se válí všude a že to nabourává takový ten pocit jako...
té hrůzy ze smrti, jo? Že pořád se člověk může nějakým způsobem vyléčit. Na rozdíl třeba od těch Dark Souls, kde bylo kolik, maximálně 5 Estus flaštiček ke konci. No, v Demon Souls si jedl takový ty nějaký bylinky, neomezeně. No. Což je tady vlastně tak jako podobně. Což je tady podobně, protože tady funguje to, že oni vlastně udělali tu věc, že nemůžeš vlastně grindit stejně jako v jedničce Dark Souls ty věci na ty se vydělávat, že nejsou nekoneční. Až v určitých částech, po zabíjení určitých bossů, se některé kameny na upgrady a některé právě ty life gemy a tak stanou jako nekonečným. Ale ze začátku je to takový... U obchodníku, no. Začátku je to takový omezenější. Tak je pravda, že celkově to obtížnost jako celkově šla dolů, ale já si myslím, že to je dobře. Jako, že... Čili ta základní otázka, co se ptal Pavel na začátku, je to přístupnější? Je to přístupnější, vlastně. Tak angličtina má hezký slovo, to learning curve, že jo? Prostě taková ta doba, kdy se člověk do té hry dostává a chápe ty základní mechanizmy. Takže pro lidi, kteří to nikdy nehráli, tak je perfektní začít tou dvojkou, protože tam během prvních 15-20 hodin hry se to hraje celkem příjemně. Tam jako nějak moc člověk až tak neumírá, ty bossové jsou obtížní. Pokud na začátku se nepomodlí k tomu šampionu toho, jak je v Mačule hnedkom na začátku, ten jeden kovenant. A pokud neví, co to je zač, tak si může docela už od začátku hry jako zavařit. Že? Samozřejmě, že záleží na tom, jak se člověk rozděluje začátku hodně ty body za duše, do kterých schopností. To hodně ovlivňuje, prostě to, jak je ten člověk dobrý, ale první 20 hodin si myslím, že pro lidi, kteří to nikdy nehráli, takovouhle hru, tak je to jako prostě celkem jako zratelný. Já bych tomu možná řekl to, že tady zase jako paradoxně jako o dost víc záleží na tom úvodním jaksi rozvržení té postavy, protože jako ani u Demon's Souls, ani u Dark Souls 1 se mi nestalo, že bych tu hru jako začal hrát po nějakých 3 hodinách kompletně znova. Já jsem si tam vybral Explorera jako postavu, která by přišla, že tak nějak jako koresponduje s takovými těma rogue postavama, co byly v těch minulých dílech. A to jsem jako po 3 hodinách zjistil, že prostě jako nepůjde. Jo, protože ta postava je extrémně slabá, má jako opravdu jako výrazně nižší statce než všichni ostatní, má spoustu předmětů, který se nakonec ukáže, že jsou vlastně jako léčivých předmětů, který jsou stejně nakonec na houby, protože jako je člověk většinou stejně nestihne použít, protože je po první ráně jako tuhej. Jo, no, a ty nezačínáš s postavou ten deprivet na tom jediná na prvním levelu? No. Já vzhledem tomu, že se přiznám, že jsem Dark Souls 1 nedohrál, tak mi bylo doporučováno, abych jako trest přijmul to, že začnu jako deprivet. Ona to je postava, která je určená pro lidi, kteří rádi pomáhají ostatním. Ale jako nejenom u bosu, ale že se spojí prostě s někým a jdou s ním jakoby, jo, a léče je a prostě supportuje. Takže takový prostě obchodníček běhá za zádama. A to samozřejmě dlouho nebude někoho bavit. Jako. Takových těch kontroverzních rozhodnutí, které kolem té hry je, slyšel jsem o více z nich. Jedna věc je taková ta instantní možnost cestovat od ohně k ohni, která se v Dark Soulsech odebírala v polovině hry a byla jakoby za odměnu, že člověk... To jakoby... tady ale dává smysl, jo? No, nezjednodušuje tu obtížnost, protože v Dark Souls původní jsem musel běhat od jednoho ohně k druhému a po cestě jsem tak grindil, že jo? A čím víc jsem grindil, tak tím víc jsem uměl bojovat a tím jakoby lepší pocit jsem sám za sebe měl. No. Asi možná takový příměr, hráli jste Dragon's Dogma? Tam přece v tom datadisku taky pak už ty kameny na to cestování už udělali jako obyčejnou věc. Jo. A přitom ta hra měla to pěkný to, že prostě někdo vyrazil někam dál, byl den, noc, všechno, bál se, došel olej, všechno. Já si myslím, že tady to tak není. Tady oni jsou zase ty lokace jsou hrozně obrovský, jsou rozlehlý, těch jako... No, hele, je pravda, že to je daň vlastně za tuhletu záležitost, to je fakt. No. Já do toho skočím, jo, s těma lokacema, opět jsem zase někde četl, že díky tomu, že se dá cestovat od ohně k ohni, od lokace do lokace, tak vlastně ty lokace v tom světě na sebe nejsou organicky provázaný, tak nějak nejsou, jako přirozeně. Je to jako třeba vidíš, Radime, ty tady tohle, je to tak, jako, že to je větší... Je to víc střepů poslepovaných dohromady. Já jsem jako asi v tuhle chvíli nejméně vhodný člověk na tu otázku, Aha. protože nejsem jako úplně kompetentní jako odpověď, jo? Protože opravdu jako já jsem z pohledu toho progresu v té hře hodně na začátku. Jo? Ale i tak, i z tohohle toho pohledu jako je to právě takový zvláštní kočkopes toho těch Demon's Souls a těch Dark Souls, jo? Kde jako Demon's Souls na jedné straně prostě hub, jako jednoznačný prostě taková hvězdice, na druhé straně Dark Souls prostě jako krásný pavouk pospojovaný a tady vlastně se člověk jako pořád není schopný rozhodnout, jako jak by se měl tu cestu tím světem jako vlastně nejlíp užít. Jo? Mhm. Já se přiznám, že mě ty dlouhé cesty v těch Dark Souls jedničce, jo? Jako z jednoho konce mapy na druhý, jo? Dokud teda člověk nemůže jako cestovat sám, vlastně hrozně bavili, jo? Protože si to člověk znova připomněl. Jo? Jako, a hlavně byly dobře udělané
ty zkratky. Hmm. Že ty jsi chtěl skutečně v jedničce někam přeběhnout, tak si už pak věděl, koho můžeš oběhnout, kudy přes jaký oheň, kde si odpočinout, kde si udělat ten checkpoint. Hmm. Tady je to takový už jako. A oni se ještě na začátku podle mě snažili, na začátku, než každý narazí na nějaký limit, že nemůže někoho porazit, tak se snažili tomu, toho ukázat co nejvíc. Jo. Že ano, fungovalo moc hezky, že když jste přišli poprvé do té hlavní vesnice, že jste se vlastně rozhlídli a viděli jste všechno, kam půjdete. Hmm. To jsem si říkal, že jestli tohle je po těm kino a vesnice, tak ten disk vyhodím z okna a jako končíme, jo, protože tato série si zakládá na tom, že co je vidět, tam se dá jako dojít. Jo. No, jasně. Ne, tak já myslím, že ten hub, nebo ta vesnice byla udělaná právě kvůli tomu, aby ty lidi, co nehráli předtím, to bylo nejpřístupnější. Jo. Hmm. Prostě přijdou a teď krásně se rozvrhnou, tak půjdu. Buď skočím do studny, teda, že jo, tam jsou nějaké tři úrovně, nebo půjdu tamhle do toho skalního průsmyku, tam nahoře je skamenělej borec, tam ještě nemůžu, tam asi nic budu potřebovat. Tam dostanu do držky, no, stíle, tak půjdu tady vpravo. To je ale přece jako hrozný problém, že jako lidi, kteří jako s tím vlastně nemají ten kontakt, tak se vydají nějakým směrem a očekávají, že to tam prostě nějak půjde. Ale to bylo v jedničce Dark Souls taky. Hmm? Spousta hráčů přišla do toho prvního, k tomu prvnímu ohništi a šli dolů za kostlivcema. Tak. Jo, no, já jsem tím jenom chtěl říct, že vlastně tohle to těm hráčům jako neumožňuje, protože ten koncept je vlastně jako furt stejný, že jo? No, koncept je správně, víceméně jako správný, jo. Ať si každý hráč najde cestu, která je pro jeho, která je pro ně dobrá, prostě jako. To, že někde na ty protože nemá, to poznáš hned, jdeš jinam, že jo. Takže ta hra tě sama náznakově jako vede, kudy máš jít, ale neříká ti polopaticky, jo, musíš sem. Tady si odškrtni tenhle úkol a pak běž tamhle, jo. To prostě na tom je to hezký, že člověk to najde sám tu cestu jako. Jo. A přitom tady udělání ještě tak, že spousta bosů můžeš těžších, někteří hráči zabijou dřív, než přijdu nějaký lehčí lokace. Jako. To prostě mě se třeba stalo dvakrát. Já tady mám takový seznam těch věcí, které mě, jak říkám, které mě nějak tak jako příznivce toho Dark Soulsu trošku vykolejili, že jsou v té dvojce. A ty jsi hrál jedničku Dark Souls? Já jí to hrál. Jo, to bylo to, jak jsi mi říkal, že na jednom bosáckém souboji strávím 4 dny a mně se to povedlo asi za 2 hodiny omylem. Tak jestli omylem, to tě omlouvá. Na všech králů, na všech králí. Čtyři. Byl jsi level 1? No tak ne, tak daleko jsem se nedostal. Jako. Čtyři krály tam ani... Myslím, že to není hardcore. Tam ani nešlo jít na level 1, protože jsi musel mít takový ten... Musel si mít ten Astoria z toho vlka, co podalo z toho vlka, jinak ta temnota zabila, jsem spomenul tý studni, se pamatuju. No jasně, ale já jsem ke 4 králům došel na levelu 1 postavy. A jde to projít? To jsou lidi, kteří jako si dají tak, NG+, jako jo, si postavu. Tohle jsou lidi, protože by měli dělat v herních médiích a nedělají. Jako, to je ještě, ani náhodou. Tam je ještě důležitý, to jsme možná nezmínili, že tahle hra si myslím, že je ještě moc přístupná v tom, že skutečně tam hodně hrajou prim ty zbraně vůbec. Nejenom to, že že můžu vzít halapartnu a v úzký uličce jako bouchnu do zdi a nezabiju nepřítele. Nerozmáchnu se. Ale myslím, levelování a upgradeování těch zbraní, to je, si myslím, jako nejzásadnější hnací prvek toho mít tu sílu. To, že bude furt chodit k ohýnku a pomáhat jiným hráčům a vyleveluje si postavu, to je takový jako to prvoplánový, co je, ale ono to veskrze hodně záleží na zbraních. Jako jo. Můžeš mít ten Morningstar nebo nějakou tu mace a ta už dává ten Morningstar zase, že krvácí postava a to v podstatě, to se teď říká, že v té dvojce je nejsilnější zbraň obyčejný jako řemdích nějaký nebo ten Morningstar jenom vylevelovaný. Že nevím, jak to třeba vnímáš ty, ale ten kouzelník, co vyměňuje ty velké duše za ty magické zbraně, tak všichni říkají, že to úplně ztratilo význam nějaký jako ultimátní zbraně, jo? Jako bylo dřív, že to je úplně k ničemu ty zbraně. No, jako to morfování vlastně na konci toho vývoje, že se ty zbraně pomocí té duše, nějaký ty opravdu exkluzivní zbraně, tady není. Tak jestli člověk vyměňuje prostě za ruši nějakou jednu zbraň a to může ještě zlepšit, jakoby. Co pak hrozný. Ale, já jsem se na to těšil. Ale jakoby vůbec ten proces toho vylepšování zbraně je zjednodušený. Zatímco v té Dark Souls jedničce bylo třeba, nevím, 6 cest, kudy má cesta z vývoj zbraně tam ubírat. Tak tady je jenom jedna, víceméně. Ne, to pak můžeš taky přece. A jediný, co můžeš udělat... S tím McDuffem, on ti... No, ale jenom jedna, prostě je to daný. Každá zbraň můžeš jedním kamenem zlepšit 3x, dalším kamenem 3x, závěrečným kamenem na 10. úroveň. A kdykoliv během té fáze si můžeš dát fúzi
do nějakého elementu. Hmm. Jo, a to je všechno. Jiný vývoje nejsou. Když to v té ječíšce to bylo podstatně komplikovanější. Tam a hlavně bylo, na každou byl jiný kámen. Přesně tak, bylo komplikovanější schánit ty věci na to. Tady je to víceméně, aby to tam bylo, ale není na to kladný takový klid úraz. Jako no. Ještě předtím, než jsme začali o zbraní, tak jsem se chtěl zeptat na to, že takovou tu jako kontroverzní záležitost, že nepřátelé ubývají jako po určitým počtu opakování té samé sekvence, což chápu, že někomu může udělat hroznou radost, že tam najednou narazí na těch pět stejných šašků, který už 20krát musel zabít. Ale no, ale já si myslím, že to je dobře. Jako, to je taková ta podaná ruka těm. Není to, není to jakoby těm. Já si myslím, že to je hrozně jako uspokojující, speciálně v tom jako multiplayeru, nebo jak tomu v kontextu téhle hry říkat. Protože když už jako člověk někomu vyrazí pomáhat, ty zjistí, že jako stojíte na začátku levelu a ten level je skoro prázdnej, tak pomoc tomu člověkovi, jako jo, člověk má pocit, že odvedl něco opravdu. Zamáváš, pozdravíš jako a zmizíš. jako samozřejmě to té frustraci toho, že vy se někam dopazíte k nějakému bosákovi, před kterým není ohníček, to znamená, nemůžete si tam tu pozici trošku jakoby sejvnout. Ten bosák vás rozdrtí jedním úderem meče a vy musíte absolvovat celou cestu, zase vybít ty lidi a samozřejmě už nedáváte pozor, se zbrklí, ty lidi vás zabíjejí, ten přátelé cestu. Takže no, prostě jasný. Člověk je to vztekl. Já si pamatuju, vidím, že jsem takhle umíral nespočetněkrát. Ale ta hra přece takhle byla, to byl solitár udělaný tak, rád, že to doprovodilo tady tímhle tím, aby si to připomněl. Ano. No, to je ono. V té jedničce, nebo vlastně i v Demon's Souls, to je celý, jak jsem mluvil na začátku o tom solitéru. Máš určitý počet flašek něčeho, ty dojdeš k tomu bosovi a zjistíš, dobrý, už mám dvě flašky, mám v této hře teda pár live gamů, ale jako, hele, tak já radši půjdu zase zpátky a půjdu znova a zkusím tu cestu projít tak, abych měl hodně léčení na toho bose, jo, že... To mi přijde dobrý, jako takovýhle typ. Já se možná zeptám teda jenom, to se zeptám opravdu ze zvědavosti, jestli vám to tak přijde, protože mně na tom začátku to tak jako hodně přijde, že tady v té instanci, nebo v této dvojce, je celkově ta cesta od bonfireu k tomu bossovi jako vlastně jako o dost delší, než byla v těch jako minulých dílech. No. A že i právě proto to ubývání samozřejmě dává nějaký smysl, ale celkově jako, že ta štrka prostě jako... Jo, zkrátky tam aspoň v tom místě, kde se má, prakticky nefungujou. Jo, jako jo, dá se tam obvykle otevřít něco, jako co mi to zkrátí třeba o třetinu. Ale ještě pořád to znamená prostě třeba 15 nepřátel před sebou. Jo, což jako už není jako úplně hezký, jo. A nevím, jestli se tohle to teda jako opakuje jako dál ve hře, nebo jestli jste měli ten pocit? No, asi nemyslím jako. No, ještě možná říct, že ze začátku je to hodně rozvleklý. Pak začne být ten level design takový nahuštěnější, začnou to být objekty víc takový, že za skrytýma dveřma, nebo to je ještě další věc, oni dřív se přece sekalo do zdi, dneska se jako dává X-ko, že jo, u zdi, že... Jo, je tam, to je pravda, objevování tajných dveří má jinou mechaniku. No. A teď ještě ty různě, co lidi trolují online, tak pod to dávají, tady je skrytej, takže nejde ten křížek zmáčknout. Že? No, jasně, no. To je prostě taková blbost. To je jako, výborný. Ale... Člověk musí vypnout offline, aby se mohl dostat do toho. A zjistí, že je napálený. A hlavně, že jde předefinovat menu, prostě čím se skáče. Jo? Jako, ne, to taková ta klíčová věc předefinovat menu. Jak to funguje. Vy si můžete v rámci té hry psát zkazy jiným hráčům na zem. Jsou to takový čtyři rudý čárky, které přijete a přečtete si X-kem, co ten člověk píše. A bohužel se stává, někteří jsou psaní přímo vývojářů, protože to si jako upozorují nějaké věci přímo vývojáři, ale bohužel se stává, že u některých věcí napíšete vzkaz, ale zároveň to znemožní aktivitu jiného tlačítka u toho místa, takže to musíte vypnout. Bank si musí mít radost. Online režim a otevřít si ty dveře v offline, jako no, což je trošku teda hloupý. A je to na málo místech. Jako no. Díváme se teď na zřejmě nějaký bosácký souboj. Když jsem nějak probíral ty videomateriály, které použijeme tady v tom speciálu, tak konkrétně u tohohle mi přišlo, že tuhle paní nebo tady tuhle tu nestůru znám z té jedničky. Že je to taková ta... co to bylo, paučí královna, která to byl před tím druhým zvonem, to bylo jedničce. Nebo tak někdo. A je to jakoby běžný, že se tam opakujou, a právě zemřel, že se tam opakujou třeba ty bosové z té jedničky, jakože tak ty náměty, je znáte? Náměty je to recyklace? Náměty jsou podobný samozřejmě. Pokud, jak řekl, kde máš 30 plus bosů, těžko jako budeš mít každého bosa jako unikátního. Jo. Je pravda, že to dělají Japonci, kteří mají výrazně lepší školu obrazotvornosti a toho, jako toho tý, takový tý hezký šílenosti, že jo. Ale zase jako je tam několik bosů, který si řekl, člověk přijde a řekne úplně, to je paráda, zapomne bojovat a stojí ho to život. Jako, vy jste se kochal, pane doktore. Ale jako já, ta recyklace tam samozřejmě je, asi nutná je. Jako. Mluvíš tady o nějaký obrazoborečnosti nebo obrazotvornosti. Bohdane, ty seš výtvarný designér, jak by si vlastně porovnal dvojku
s Dark Souls a Demon Souls, protože bylo na internetu takový halo, jako Dark Souls 2 vypadá hůř než to předchozí, oni to osekali o nějaké grafické prvky, proč to udělali a tak dále. Jak to působí na tebe? No, tam je ještě důležité říct, teď vyšel nějaký článek, myslím Kotaku, o tom psali, že vlastně oni to, co ukazovali na té E3 loňský a tak, tak ukazovali úplně jinou světelnost celé té hry. Hmm. A to se dost, to, co vidíme teď, to se na tom dost podepsalo. A jestliže máme mluvit ze začátku o něčem jako takovým vizuálním, jak to působí, tak ta série podle mě byla opravdu založená na tom, že, ten, že to světlo, respektive ta tma a všechno tam hrálo opravdu velkou roli. Fungovalo takové stísnění každého hrdiny, i pitomá zatáčka. Tady se právě, promiň, že toho skočím, vidíme Demon Souls. Tak to vidíme ten Nexus, to, ty úplně první hry, ten Demon Souls, a to, to už takhle, jak to vidíme, vypadá úplně jinak, než to, co vidíme teď. Mm-hmm. A abych to zkrátil, tak mně přijde ten druhý díl, že je strašně barevnej, až opravdu takový eye candy, jako jak kdybych hrál Fable, nebo něco takového, jako jediný, co tam nejde v téhle hře, tak je prdět někomu do obličeje. Jo. Stíny, typicky moře prostě, to je jako vylitá, to je tanker za obzorem. Jo? Je, to opravdu jako kýč, strašný kýč. A je to hrozně barevný a chybějí tam stíny. A pak pokud máme mluvit o nějaký architektuře a level designu, tak jako pardon, ale když jsem otevřel ty dveře v té Majule nebo, a viděl jsem tu kočku na tom stole, tak já jsem si říkal, tak pánové, tady je něco špatně. Jako jo. Že když si pamatuju, jenom malej příměr, v prvním díle Dark Souls, ten les, kde byla ta velká krysa, kde se mohlo vstoupit. Teď se díváme na Dark Souls, ty původní, není to les, teda je to... No, to je na začátku pod tím hradem, jasně. No. Ale už tady je vidět i ta hra s tím světlem. Ten Andenburg. Úplně jiná, Andenburg, ano. A ještě abych se vrátil do toho lesa, tak tam si pamatujete, to byla nějaká zřícení na věžičky, tam byla obrovská krysa nahoře a kamera vevnitř té věžičce se dala otáčet tak, že to pokaždý vypadalo jako moc hezký záběrování nějakého filmu. Mm-hmm. Tady najednou vlezete do místnosti, kde čtyři stěny, žádný stín, žádný světlo, nic, uprostřed jeden stůl a na něm malá ošklivá kočka. No, kočka, který by nejvíc slušla, kdyby byla rovnou z pixel artu, jo, jako tím, jak je vymodelovaná. No, jo. Tak tady mě to praštilo přes a říkal jsem, hele, tak tady je něco špatně, opravdu. Tady se děje něco, s čím jako se nedokážu ztotožňovat, protože ten Miyazaki, co dělal ty díly předtím, tak ten skutečně dbal na to, že i pitomá ulička měla tolik sudů a tolik povozů a tak a takovej stín, že jsem si ten štít vzal a byl jsem prostě postranej, co se stane. Jako. Tady je to už takový, vidím prostě jenom textury, ještě hnusně jako nabarvený, nebo je to všechno hrozně barevný, je to modrý, zelený, žlutý, teď je to takový... Je pravda, že to zasazení malých objektů do nějaký té kostry toho designu je na spoustě místech jakoby zvláštní, anebo špatný. Jako. Že si ale, to všimneš. Prostě, a já si myslím, že to je chybou toho, že ten art director, nebo teď v tomhle případě ta dvojce, že skutečně se tady... nebo tady se skutečně jako proměňuje to, že když si někdo veme věc, která už jako funguje a má zase udělat jako další díl a něco, tak mu jenom to, že si něco vzal, nestačí. Že vidět, že na to prostě neměl. Neměl na to vymyslet tak, aby to fungovalo. A nebyl to ani schopný reverse engineerovat tak, aby to fungovalo dál. Přesně, není to jeho dítě. Jo? Když je vaše dítě, tak se to upečováváte, když to není, tak to jenom předáte, aby to trošku jinak. Jako, že? Já jsem byl nejvíc jako fascinovaný tím, že hnedka v tom Forest of Giants jako je takový místo, kde člověk... To jako... je ta lokace na začátku hry, tak. Který ještě nevím. Tak tam, kde ještě jsem, tam kde zrovna jako to, už jsem kousek za ní, ale furt tam. To je hodně na začátku. Ne, tak jsem samozřejmě jako dál, ale jako, udělal, jedno. Tam je v jednu chvíli člověk jako někam seskočí a teď se jako otočí doprava a před ním se otevře taková jako dlouhá tělocvična jak v sokolovně, jo, jako dlouhá jako ve smyslu, já nevím, 300 metrů, jo, což je jenom prostě taková jako takový kvádr, není tam nic, jsou tam textury jak z Wolfensteina. No. Jo, a tak tam jako člověk kouká a říká si, a toto je čo. A teď si představ, že ještě jako takový hráč teď poběžíš podél té zdi celý a ještě budeš mačkat X-ko. No, tomu říkám jako Dark Souls 2. Naštěstí, tam ty tajný jsou na místě, kde to člověk čeká. Tady to nikdy není jako v těch hodbách. A je pravda, že to propojování některých lokací je takový divný. Jako. Není to tak organický jako v té jedničce. Jako, jo. Ale tam, je to naštěstí. Tam jsme byli u tohohle toho. Já jsem slyšel dokonce od známého, že některé ty místa působí, jako by to bylo narychlo spíchnutý DLCčko k původním Dark Souls.
No, nevím, kdo z vás mi to říká. Hele, já podezírám ještě, že některý ty levely měl Miyazaki třeba hotový. A možná si řekl, hele, ale on přece tenkrát jako jasně řekl, že žádný čísla her dělat nebude. Takže pro toho asi taky vyšoupli, nebo nevím, co se stalo, ale... Tak to měl pojmenovat něco Souls, jakože... Ale víš co, ono to dávalo smysl. Ten Demon's Souls byl udělaný tak, že si prostě jako v nějakým bezčasí, bez něčeho v tom Nexusu, bylo to celý udělaný, že si vlastně objevoval ten jednoduchý prostor, malej. Dark Souls bylo, že ten prostor se jako rozvrství do toho, že ty vnímáš určitý biotopy, že teď seš v bažině dole, teď seš pod hradem a tak. A tady je to najednou takový cestování, jako že jsme od gotiky až po Bauhaus. Jo. Škoda, že v tom travelu nehraje nějaká country. Jo? Tady ty biotopy jsou jakoby taky, akorát, že jsou napojený jako hůř. Prostě jo. Bažiny a temnota je ve studni, to každý asi napadne, tam těch úrovní asi 5 prostě. Potom tam jsou nějaké ty hrady, že jo, pevnosti a nějaké lesíky. A to se mi teda překvapilo, tam je jedna fáze hry, kdy ty hráči jako už si myslí, že bude konec. Mm-hmm. A není. A není, pochopitelně. Ještě vás čeká tak 10-15 hodin prostě. A tam, mě překvapilo, tam najednou jsou hrozně krásný udělaný úrovně. Člověk to nečekal vůbec. Jako, takže ta hra se stává lepší a lepší, jako, čím dál se dostaneš. Jo? To bych neřekl, ale ta vyváženost těch úrovní je kolísavá. Prostě. Někteří jsou nádherný, perfektně udělaný a někteří jsou takový, jako, že už jakoby působili, jako kdyby to nedělal nikdo jiný. Prostě, jako. A třeba ta mlha mě překvapila, ten Shaded Woods? Nebo... Tam Misty sekce. Jak otevřeš tu, jak je tam u toho jednoho toho... Jasně, tam je fáze, kdy tou březovou větví se odkamení, nějaká holka, že jo, a vleze se do nový úrovně, kde jsou tři možné cesty. A jedna cesta je prostě les, který je v mlze a není tam vidět na krok. A nejdou loknout nepřátelé. A jsou tam nepřátelé, který nejdou loknout a nejsou vidět, jenom když máte v ruce louž, tak trošku jako nějaký obrysy jsou možná vidět na blízko. No, tak jako tam člověk jako běhá, probíhá to tam a sbírá předměty a moc nebojuje. Jako, ale jako... Boje, pánové. Musíme se zmínit o soubojovém modelu, jestli je ta lepší, horší nebo jaký vlastně, protože dosáhl nějakých jako změn poměrně podstatných. Pochopil jsem, že když švihnete do nepřítele a trefíte se, tak tím to jeho kombo jakoby zpomalíte, ne že ho restartujete, jako to bylo v Dark Souls. Tak tam ještě figuruje taková ta vlastnost, ten poise, že jo? Každá zbraň má poise, což znamená, že je šance na přerušení útoku jiného hráče. Když budeš mít kort, tak ten poise bude třeba 10 jenom. A když si vemeš velký greatsword, tak máš třeba 40 už. Můžeš mít prsten, najednou máš 60 a on může začít útočit a ty mu ji takovou jako zasadíš, že... On... Že prolomíš jako jeho ochranu. Ano, tohle si myslím, že... Mě jde o tu rytmiku teď v zásadě, protože jednička Dark Souls byla fantastická v tom, jak jako to dávalo smysl. Že? Tam byla jediná nevýhoda, že tam si neustále zjistil pak takovej tu věc, gimmick se tomu říká, nebo že si udělal kotrmelec a nevzalo ti to ani staminu, ani tě nezasáhlo. Že? No, jako tady ta hra trošku jako tady toho fixuje. Tady tohle, co jako. Říkáš, tak je prej i ve dvojice a nefunguje to jenom pro kotrmelec dozadu, ale i dopředu. No, ale už ti to ubírá staminu. Jo. No. Takže už tam neděláš takovýhle šílenosti kolem. No. A jako já, co se týče těch bojů, tak pořád si myslím, že je to jedna z malých her, která přesně zpracovává ten fakt, že můžeš narušit toho druhého kombo nebo útok způsobem zbraně a útoku, jaký používáš. Přesně kvůli té vlastnosti poise, která úplně skiller reflektuje, jaký máš štít, jak si investoval body do kterých vlastností. Že jo? A jako ty niance ze začátku jsou malý, ale čím ta postava je silnější a máš jako jiný štíty a jiný zbraně, tak se to výrazně liší a teprve v tom PvPčku člověk pozná, jak moc dobrý v tom jako je. Jo? Tam ještě důležité říct, že vlastně každá zbraň má svůj moveset, a ty se naučíš vlastně, že je moc hezký vlastně, že ti může vyhovovat jako být mrštný a kordem jako píchat do někoho, samozřejmě nebudeš píchat do někoho, kdo má jako plát, že jo. To dává smysl. Což dává smysl takto, ale že tě to nutí k tomu objevovat ty další zbraně a na určitý jako úseky levelu používat jiný zbraně a vlastně tím, jak má jiný moveset, tak i vnímáš a seš jako schopen rozumět tomu, co znamená, když máš oboruční meč na rameni versus když máš normální mečík se štítem. Jo? Já bych to ještě možná dodal, že mi teda přijde, že se ty zbraně sice se jako opravujou, že jo, u ohně jako automaticky, což jako bylo jako a pod každou zbraní vidíš ten bar, ale zase mi přijde, že se jako výrazně rychleji opotřebí. Ano. Jo, že vlastně opravdu jsem se častokrát dostal do situace, že jsem byl v polovině levelu a už mi to psalo etrisk. Jasně. Jo, čili vlastně to člověka i zároveň nutí jako se udržovat opravdu tu side arm jako jo, jako v pohotovosti. No, tak já myslím, což pro mě je to hrozně jako příjemný element. Jasně, jo. Já myslím, že
hodně hraje roli zkušenost s předchozíma hrama. Když to člověk zná tu sérii, tak já třeba jsem věděl, že mám s sebou nějaký základní meč, třeba z Bohňové, který se zlepšuju, kterým sekám normálně do nepřátel, který mají maso na sobě, který mají brnění. Pak mám palcát s troškou magie, který je tím rubu rytíře, anebo ty bosáky, který mají těžké brnění. A pak mám ještě kouzla, že jo? Protože já jsem napůl kouzelník, já jsem použil hodně miracles, to znamená nějaký ty, jak se to jmenuje, ty bleskový oštěpy, které jsou hodně silní, speciálně proti nepřátelům, který mají třeba brnění, že jo? A v této kombinaci jako ten postup je výrazně lehčí, jako prostě než člověk spolehne na jednu zbraň. Jako. Price the sun. Či to řekneme až na konec. Nakonec řekneme, že to je hra bez duše. Jak je na tom umělá inteligence oproti Dark Soulsům, kde se dal, jako pamatuju si, že se lukem dal vytáhnout delší vláček. Jeden z nich. Možná by se to dalo shrnout. Jako. Už běží hodně daleko. Běží hodně daleko, už chodí i na žebříky, nepřátelé. Umí žebříky, jo. Umí žebříky. A u něj krásný vláček, opravdu je tam ten machine fear vepředu a za ním ten... Ale někdy to agro je nesmyslný, jo. Prostě někdy člověk ani ukáže si před jednou podporu a náhruje celou místnost, která je otočená zády, prostě jako. No. Ale... Ne, možná ještě říct, že třeba u toho Demon's Souls, toho prvního, jak to bylo všechno stísněnější, tak víc se soustředilo na to, že útočíš proti jednomu nepřáteli, ten je samozřejmě blbej, jo, ale... Takže můžeš utíkat a on se pak otočí a jde si zase stoupnul, kde stál. Ale tím, jak to bylo malý, tak si víc jako vnímal to prostředí, víc si věděl, co jak... Tady je to rozlehlý, ale zase, co jim musíme dát, jako to... Oni těch nepřátel tam dali víc, že už tam není jeden, ale už tam stojí tři a ty už si jako přepínáš mezi lokem, obtáčíš, obíháš ho ze zadu. To já bych možná šel i dál, že jako právě, že jich tam že tři byly takový jako obvyklý číslo v jedničce, že jo? Že tady právě jako se člověk dostane jako i do situací, když je fakt hodně. Jo? Jako třeba na takové té pirátské lodi, která se na chvíli objevuje, jako tam jsem vlastně byl překvapený, jako jak velkou davovou scénu jsem tam jako spustil, protože to se mi vlastně v celý jedničce Dark Souls nestalo. No je pravda, že jsou tam místa, a to tam se žádá, aby nebyly, jako, jo, kdy jako člověk, pokud nejde ve skupině jako s jinýma hráčema, což se většinou nestává, většinou pomáháte u těch bosáků akorát, tak máte velký problémy, ať jste jakákoliv postava, jako jakou úrovni, tam jsou prostě místa, kdy jste po kolena ve vodě. V kyselině. Ne, ve vodě, stačí voda. Ve vodě, takže vám neudělá zdraví, ale jste pomalý hrozně, že jo. Je. Víte, hrozně leskne. Jsou tam nějaké chodníčky, jako, a ty jsou taky na, jako pod vodou, že jo. Prostě, takže můžete spadnout snadno jako pod tou vodou do hluboké vody a to vás jste mrtví, jako, že jo. Takže musíte dívat se pod ze, kam jako kráčíte, takže v rukou louž většinou, jinak to vidět není. Ty převisy vodní, že jo. Druhý faktor, který nám to stěžuje, je, že v dále jsou měli kouzelníci, kteří na vás metají přes celou šíři ty jeskyně, prostě kouzla, před kterými se dá uhejbat. Jsou to jako homing missiles. Ale to riskuješ, že? Ale jako dá se uhnout samozřejmě, ale na poslední chvíli vždycky. Že? Jsou třeba tři nebo dva, prostě, takže dvě, a do toho na vás nabíhají lidi na blízko. Není se kam schovat, za co prostě. Takže jako, to jsou takové fáze, kdy člověk opravdu musí jako pečlivě ten postup jako rozmýšlet, jak to udělá, aby tu sekvenci přežil. Jako. To je dobře, že v tom zůstalo takhle jako to taktizování, že to není ta jakoby zjednodušenější rubačka než ta jednička. Hele, když jste do toho vlezli jakoby ty první hodiny toho hraní pro vás, jako identifikovali jste se s tím světem nebo s tou hrou rychle, jako znalci těch předchozích dílů, nebo to bylo složitý? Za mě subjektivně trochu pachuť. A říkal jsem si, jako to se určitě zlepší. A ono se to zlepšuje. Jakmile ta ženská, co prodává vlastně ty zázraky, ty miracles, se objeví dole v tom výtahu a jde s tím otočit, tak ta první lokace v tom lese a jak to vlastně končí tím Iron Keep, to jsem si říkal, ano, to už je Dark Souls. Já jsem říkal, že není se čemu divit, že tohle bylo v nějakém tom demo, že jo, prostě to je opravdu jako pěkný level. Ale jinak vlastně jsem byl potěšen, že to bylo přesně to, co bylo vždycky, že... Někam běžíš, už si říkáš, tak to už je trochu frustrace, tak zkusíš zase běžet jinam a že to funguje. Že to nebyl takový ten tunel, jak prostě v dnešních hrách je, jo? Že to je tunel, cut sekvence zase. Teď právě vidím, že se bojuje v tunelu teda. A zase, že s tím mám... Ježišmarja, to mi připomíná setkání s Havlem. Iron Keep, no. Jako Havla, to je... Mě u té dvojky jako z začátku jsem trošku byl zklamaný v tom, že pro mě ta dvojka je výrazně méně temnější a taková jakoby svíravější než ta jednička. To je daň těma věcma, o kterých jsme si říkali, že ta jednička má, ta dvojka nemá. Jako. Je to prostě ta daň tomu přistupnit tu hru podle mě většímu spektru hráčů,
protože se logicky do toho vrazilo do toho marketingu hodně peněz, na rozdíl od té jedničky, takže oni očekávají tím pádem, že musí oslovit daleko víc hráčů, aby to jako dobře prodali. Že jo? Ale a jestli to právě taky není, že se chtěli zavděčit všem a proto tam je jo, každá ta věc. Je to, jako úplně, je to tak, že no, to nemá styl. Je to tak, ten styl je trošku jako obroušený, jo? Není to tak jako celistý, ale na druhou stranu v té druhé půlce hry je tam spousta míst, které jsou fakt dobrý a stojí za to. A asi to nemohlo být prostě jinak. No. Já bych k tomu možná ještě jenom jako dodal, že mi vlastně přijde příznačný to, když se jako mluvil o té kočce. Takže vlastně vlezeš do té jako centrální lokace a teď je to celý prostě jak ze zlata. Jo, prostě fakt jenom si lehnout na pláž a koukat jako na moře. Na to světlo, na to slunce si nebyl nikdy v žádném díle zvyklý. Pak se podíváš na tu kočku a začneš si opravdu jako říkat, jako, je to zlaté, tak je trošku kočičí. Pak se to začne znova jako postupem času jako zlepšovat. Jo, ale ten, pro mě osobně ten jako úplně úvodní dojem byl jako dost jako hodně jako rozpačitý. Co se týče multiplayeru, který je zásadní, že jo, pro celou tu sérii, ty jsi mi říkal, Petře, že se to skoro nedá hrát bez něj. Že už je na něj kladený takový důraz, že to jako by no, sám jako neproběhne. Já to beru tak, že já si pamatuju, když jsem hrál Demon's Souls před 6 lety, že jo, Demon's Souls zhruba tak jsem celou tu hru dohrál bez pomoci cizího hráče. Jo. Bohužel teda, jako, já jsem si to prostě nějak neuvědomil, že si můžu volat lidi na pomoc, prostě jsem tomu nepřikládal žádný důraz, takže jsem všechny bossy zabíjel sám, bylo to strašný prostě. Jo. Protože jsem se přelovával, abych vůbec na něm měl zbraně tohle. Prostě jsem tu hru hrál třeba 3x díl, než... Myslím, radím, já jsem na tom úplně stejně a toho posledního jsem navíc ještě doteď neporazil. Jo, toho jsem ustříjel... To už mají vyplý servery. Toho jsem, myslím, že ještě pořád běží, ale nikdo tam není. Jo. Běží. Toho jsem ustřílel šípama z dálky asi na 250 šípů. Nebo ustřílel. Protože jsem prostě na blízko neměl šanci ho. Já jsem bojoval... On ještě bral ty duše přece. No, s kopím a s mečem, on byl strašně rychle, já jsem prostě nebyl schopen ho nějak zabít na blízku. No nicméně, dvojku u Dark Souls už jsem pochopil, teda, že je dobrý občas si někoho zavolat, takže asi 4 bosse jsem zavol tohle. A tady je to asi díky tomu tak jednoduchý, jo, že spousta bosů v té skupině se je strašně lehký zabít. Jako v zásadě až úplně triviálně. Já mám jako úplně stejnou genezi jako ty, jo, že u té jedničky jsem to nějak jako zcela ignoroval, ve dvojce jsem si párkrát zašel jako zadivočit. Jo, a tady jako je to hrozně vidět. Já jsem si pár těch boxů zkusil jako sám, poté co jsem se tam s nima jako kočkoval u někoho jiného. A jako ten rozdíl je jako minuty versus vteřiny, jo? Že jako tak, jo. Dobře secvičená prostě troj, nebo dobře secvičená trošku zkušenější trojka hráčů. Samozřejmě záleží na lidech. Jo. Když máš dva pitomce, který tam naběhnou, mu přímo před mečem, mu takhle máchle, sejmě, tak potom člověk je naštvaný, že ještě jako to... Ale teď momentálně je tam těch lidí v týře hodně. Myslím si, že první půl rok bude hodně lidí, takže nebude problém kdykoliv si prostě zavolat na pomoc. Kolik tam je teď na tom těch smrtí už? Na tom... To nevím. Když jsem se díval někdy o víkendu, tak tam bylo přes 40 mega, ale to bylo někdy hodně skvělé, bylo ještě v pátek. Jo, takže teď už... Tam prostě je to hodně znát, že jeden člověk, stejně jako to je v onlinovkách, kde možná prostě... Možná jenom, jestli by to nestalo za to vysvětlit, to, co jsme tady řekli, jo, to číslo, jestli je to úplně jasně, jako... Jasně, v té první vesnici, kam je prostě monolit, kde je napsáno, kolik smrtí v celkově v té hře všichni hráči dohromady absolvovali prostě. S tím, že když jsi v offlineu, tak se tam ukazuje, myslím, tvoje subjektivní číslo. Já jsi v offlineu, tak je tam, myslím, tvoje číslo. No, ano, když člověk hraje offline a ještě nikdy ne, to, tak tam prostě jsou jeho smrti, ale jakmile zapne jenou offline, tak online, tak tam prostě jako je, nevím, kolik je tam je. A je u toho nějaký týpek, jako, který by měl tu animaci, že dělá? Sedí u toho týpek a říká, že to je jako těžký jako tady v světě. No. Sedí u toho Borez, který vstupuje do jednoho úvodního kamerantu. Takového toho spolku. Že já doufám, že to tam je celý kvůli tomu, že směřují na nějaký zápis do Guinnessovy knihy rekordů. Jo. Že prostě Hitler tam má jako něco, tak oni jako hodlají mít víc. Ne, já jsem měl dodat k tomu, jo, že ty bosáci jsou teda hodně jednoduchý, když si člověk zavolá pomoc. Jednak proto, že to funguje jako v normálních online hrách, jako v Warcraftu. Prostě caster je vzadu, hází do něj kouzla, je tam nějaký borec se štítem, který prostě ho vykrývá, a pak tam je nějaký, který ho kydlí zezadu, že jo, prostě, no. Takže v této kombinaci samozřejmě je většina bosů dost lehkých. Jsou tam... Ale víte, co jsem ještě čekal? Já ti do toho skočím, promiň, no, ale dobrý. Tam je na začátku přece, když končí ten les, než vás odveze ta vrána do toho, do té bastily, nebo toho, tak tam je přece takový ten boss, který je mezi těma velkýma, těma natahovacíma... Samostřílama. Pursuers. Bastylama. Hele, a já tady jsem si říkal, to dává smysl,
ve více hráčích natáhneš nepřátele a ono to funguje i na hráče, takže já jsem třeba omylem zabil jako toho, komu jsem šel pomoct. Což je... Já jsem třeba tady... A tohodle jsem čekal víc, že tam bude, že? V tuto chvíli mám za sebou třeba 12, 13 bosů, ale nic takového, jako že tam není. Ne, interakce s prostředím, jakoby, co se týče bojů s bosem, je tam jenom, myslím, tadle a potom ještě někdy nějaký drobnosti, ale jak to tam není. Tam já se teda zeptám, protože to jsme se bavili spolu o tom, že rozbíjení zdí, který tam jako vlastně je taky jako relativně nový element, že jako občas, když specificky v tom multiplayeru je to hrozně vidět, že se člověk k někomu připojí a zjistí, že ten tam má ty průchody v těch barácích úplně jinak, než má člověk doma. Opakuje se to nějak pak jako později, protože já jsem to zatím zažil akorát jako v tomhle hrdlase. Rozbíjení zdí jako... Jo, tohle, ne, je to jenom na málo místě, kdy prostě je indikace, že má nějaký výbuch rozbízet. Je tam asi na třech místech, je to v té bastile toho kováře. A v tom lese na začátku, kde máš vlastně ty po té cestě ty sudy, který... No. Ale tam ještě funguje jedna věc, že ty můžeš vlastně vyvolat to bílý znamení velký, že chceš jako dojít až na konec, a pak můžeš ty malý. A to je, že právě pomáháš v lokaci na chvilku jenom, že to je časově omezený. Používali jste to někdy? Jo, já jsem teda pochopil tak, že je to znamení... Pokud použiju, je to takzvaný shade, oni to tam píšou jako shade. Použiju bílou velkou houbu, jsou to ty houby, že jo, prostě takový ty křídla, prostě mejdlo snad dokonce, ne? No, mejdlo, soup, je to mejdlo vlastně, mejdlo. Pohneš se s mejdlem prostě, jo, je to takový. Velký mejdlo znamená, že nápis nezmizí, pokud se pohybuju v dosahu toho levelu. Nezmizí prostě, že můžu něco někde dělat a něco se zavolá. A malá, je tam jako nějaké časové omezení, že to trvá třeba 5 minut a pak to zmizí, nebo něco takového. Jo, protože já mám pocit, že... Jak dlouho budeš vyvolaný v tom druhém světě, víš? No to si myslím, že tak úplně není, protože se mi stalo speciálně v tom pirátském levelu, který, jak říkám, je hodně dlouhý, že tě to vlastně odpojí z té hry duty fulfilled, jako ještě než se stěneš tak k tomu bossovi, v potu tváře dopadnou. To jsem neskoumal, protože já jsem si vlastně volal lidi jenom na bossa. Já jsem... Tam musíš v určitý době totiž zazvonit na ten zvon, aby přijela ta loď přece. Mimochodem... No ne, já jsem šel s někým a nestihli jsme tam jako doběhnout. Tak tomu opravdu v tuhle chvíli nerozumí. Dej tam Juda. Jo, dobře. Konverta je pro naší konverzaci momentální. Takže dál. Ne. Petře, ty si popisoval hrozně hezkou věc, že vlastně na rozdíl od Dark Souls tady je nějaká větší interakce s tím prostředím, kdy ovlivňuješ jako stavbu v podstatě celého toho levelu nebo celého toho prostředí, konkrétně to s tím mlýnem. Jo, je tam jako pár míst, u kterýkoliv hry ani tady bych nečekal, že lidi vůbec napadne něco takového udělat. Jako, jo. A víceméně ta hratelnost je jednoduchá. Jdu, zabijím monstra, vylepšu si postavu, zbraně, překonávám pasti, jsem prostě u ostatníma hráčema a prostě nejde o nic moc jako jiného. Jako, a objevuju ten svět, víceméně explorace. Že jo. Ale občas tam je jako místo, který jako je vystřížený jako nějaký adventure game. Jako, jo. Například výborná lokace, ten větrný mlýn, který se jmenuje teda Earthen Peak, co to jmenuje, myslím. A tam je, nebudu to prozrazovat, ale je tam vlastně jeden souboj s bossem, který si můžete výrazně zjednodušit, pokud přijdete na takovou jednu věc, kterou... A to klidně řekni. A to asi můžeme říct. No, můžeme říct. No, je tam souboj s nějakou... Ještě je důležitý říct, že ten mlýn je na takový bažině, jako napojit na takovým jedu. Takže mlín, když se točí mlýnský kolo, tak je mlýn naplněn... Místo řeky tam prostě je bažinatá stoka, která pohání ten mlýn, že jo, energie, že jo, prostě. No a samozřejmě je tam nápověda, myslím, že to časté vývojáři, něco by se dalo udělat s tou řídelí, tak co by se s ní dalo udělat, že jo, jdu prostě, ne, jdu, to nejde právě, ze dřeva, jdu prostě, ze dřeva máš jenom meč, to nejde, jdu prostě k táboráku, zapálím louč a tak řídel je natřená kolomazí, tak zapálím tou loučí tu řídel a schoří ten větrník, schoří jakoby a přestane se točit a tím pádem já u toho bosse nemám, nejsem ponořený po kolo na vědu, který mě konstantně zabíjí, jako. Ale je tam kolo, kde ten jed není a že můžu nablízko naproti němu bojovat bez toho, aniž by mě ta bažina nějak jakoby, obtěžovala. Druhá věc je, že tady ten vězeň to přece. Že to potom Bohdan, jo, že tady tohle to vypícháváte, jako, že to je dobrá věc v Dark Souls, přitom jako to zní hrozně přirozeně, jo, že jako tak by ta hra měla být, ale že to jenom tím, že je tam dali tam málo zatím. Je tam toho málo, že tam dali takovýhle logický problém, to není ani logický problém. Že? Jsou tam věci, které zjednodušují hru, ale není to nutné jako udělat. Jako. A když člověk přijde, tak si řekne, ježiš, bomba, to je skvělý moment, kvůli tomu, kdybych jako třeba recenzent,
to je vlastně důvod, proč tomu bych dal jako víc, než jiným hrám. Jako, a tak že? Ono to překvap, nebo jakoby ono to možná jak se pramení z toho, že vlastně oba ty předchozí díly se odehrávají v takovém jako strnulém prostě jako vzduchoprázdnu, ve kterém takovejhle typ vlastně jako akcí jo, jako působí tam lehce nepřirozeně. Mě tady, já se přiznám, že jeden z momentů, který mě hrozně překvapil a který podle mě není ani v té jedničce, řekněme a dvojce, je to, že některý nepřátelé se samovolně po tom levelu pohybujou. Protože vždycky to bylo tak, že jako člověk jako, jo, tam někde jako stál, je prostě nastartovaný no, a teprve, když se člověk objevil, jo, tak se dali do pohybu a dávalo to naprostý smysl, proč to tak je. Jo, prostě ten svět je jako nějakým způsobem jako poškozený. Jo, tady najednou se tam jako prostě zombíci bloumají po lese, ne, jako by se nechumelilo. To se prostě jakoby odvíjí od toho příběhu, o kterých nějaký lidi tady, že tam není, tak samozřejmě, že tam je. Jo. Krásný, a ta hra prostě jako akorát s ním pracuje čistě náznakově. Vždycky nahodí nějaký jakoby udíčky a ten hráč si sám jakoby představuje, jak to asi mohlo být, nebo co se stalo. Ten vlastně on se nedoříkává ten příběh. Jakoby, jo. Není to prostě knížka, která vám to řekne od začátku do konce, ale víceméně to jakoby pracuje, každý má jinou představivost, samozřejmě každý představí něco jiného, ale v zásadě ty obrysy tam daný jsou a pokud člověk jakoby sleduje ty texty těch postav, které jsou hlavní nebo vedlejší, tak si ten příběh velmi snadno domyslí. Jako. A ještě se tě zeptám na jednu věc. Třeba za mě zásadní, a to považuji jako vrchol level designu dungeonu, jako obecně za celou dobu, co byl ten Sense for Trust v prvním Dark Souls. Jo. Objevil si něco, co třeba teď řekneš po dohrání dvojky. Ano, bylo tam ještě něco, co bylo lepší, nebo bylo tam něco, co se tomu blížilo, bylo to takový, víš? Že tohle byl vrchol, když si vyběh nahoru do té pevnosti a zjistil, že můžeš otáčet tím kolem, že to vlastně celý řídil, pak ty úzký uličky s těma velkýma seky. To byla největší trýzeň vlastně. Je pravda, že Sense for Trust, tam jsem umřel hodněkrát, to mi dalo šíleně, tam dokonce štipnou historiku, že tam jsem potom pečlivě přišel na to, jak překonat ty pasti, kde jsou nepřátelé, jak se vyhnout těm kouzlům, který prostě stojím na chodníčku, kde si míhají kivadla, ze zhora na mě hází kouzla, tenhle vepředu na mě běží, prostě šílený. Jo. Když jsem se tomu všemu vyhnul, asi na po 60. tak jsem dorazil k ohníčku a najednou se za mnou invadnul mě nějaký cizí hráč a zabil mě. Prostě v tu chvíli jsem vypínal prostě televizi a hrál jsem ovář, odcházel jsem prostě ven. Jako, jo. To bylo prostě strašný. Tohle bychom mohli vyseknout a prodávat jako reklamu na Dark Souls. Dej mu tam prostě, to je nejhorší, co se mi stalo u téhle hry, prostě, že jsem konečně dorazil už na dohled v ohníčku po překonání všech těch útrap. A najednou mě invadnul cizí hráč. A najednou jsi viděl z dálky, jak zhasnul, že nejdeš položit ruku, že jo? A já už jsem neměl sílu ani reagovat, jenom se objel za mnou a jednou ranou sekerou mi prostě sejmul. Jako. Ani ses mu nepoklonil. Ne, on se mi tam potom šaškoval tam takhle okolo mě, jako, že to je hrozná legrace. Prostě, jako. Takže není něco jako sensory. Ale já si myslím, že takový ty vrcholný úrovně je ten mlýn právě. Je tam Iron Keep, ten je taky moc hezký. To jo, tam je vevnitř ten kotel, že jo, to musíš vypustit a vlastně se dostaneš do ty druhé půlky. Pak je tam na konci. To tam jsou vidět dvě páky. Ne, je tam na konci ještě moc pěkný ten hlavní hrad, ten je jako dostala deska hezky udělaný. Jako je tam, jsou tam pár míst, jsou jako divný, ale jako celkově je pěkný. A takže nic, co by ti vyrazilo. Je tam nějaká přírodní sekce, která je zajímavá docela. Ale jako není tam takový jako Sense Fortress, to je jako takovýho nic tam asi není. No. Nebo takhle, každý samozřejmě to vidí jinak. Jako. Jasně, já jako mě tam takový ten efekt, když si člověk řekne úplně spadne, že to tam není. Prostě, no. A jako něco jako bylo Tomb of Giants třeba taky, že chodíš ve tmě vlastně? Že no tam je, v té studni jsou levely, kdy prostě člověk nevidí na krok dva. Kdy prostě opravdu člověk. Takže louč má a louč to nějakým způsobem. No navíc jako je udělaný tak, že to je úroveň posazená prostě na nějakou propastí, kde jsou dřevěné plošiny, mezi kterými může člověk jednak skákat. Je tam jiná mechanika skoku. Jako toho fyzicky, to že prostě člověk hůř skáče se podle mě. Jako to si můžeš ale totiž nastavit v menu, jestli no, chceš kolečko, jako bylo dřív, tak, nebo jestli chceš kolečko na houbu. To jsem teda neudělal. No. Já jsem potom zvyknul na to, že musím zmáčknout. To jsem přenastavil jako první, protože to mi přišlo hodně zbesilý. Musí člověk mít v ruce louč, jinak nevidí, kam skáče. A je tam a na těch malých plošinkách je spousta nepřátel, který vás schodí dolů, nebo prostě vám zruší ten pojs, takže nemůžete bránit a sejmou vás, nebo vám skočí pod nohy a udělají v oblak jedu, až vás to sejme prostě. No a tam furt někam padáte, furt někam padá tohle. Jako. Takže pořád vidíš to. A hned na tohle tu úroveň, to navazuje výborná úroveň, kde je spousta totemů, který po vás plivou jet, jako.
a ještě se prostě ze země nořej nějaký naftový potvory, který zrubuješ prostě. Naftaři. Krásné místo na dovolenou. A na konci, prosím na... tě, to tady píše pravý Monty Sands Fortress, nad tím peklem by Indiana Jones masturboval. No, to Sands Fortress bylo fakt jako nepříjemná jako zkušenost. No. Což platí pro vás pro ostatní, kdybyste se chtěli kluku na něco zeptat nebo podotknout něco o svých zkušenostech z Dark Souls, libovolně nebo Demon Souls, tak klidně to napište do toho našeho chatu, protože my tak za 10 minut budeme končit už. Takže tady, my tady zatím budeme asi shrnovat. No, já bych ještě jednu věc. Nebudeme ještě no ne, je to o tom shrnování. Tak já bych to ohrnul teda. Že, četli jste o tom nějaký recenze nebo něco? No, já jsem vlastně v okamžiku, kdy startovali evropský servy, tak se povolili uveřejnění recenzí ve všech médiích. Já jsem si je hodně jsem si jich přečet a byl jsem spokojený s tím, že většina těch médií to přijala tak, jak se tahle hra přijímat prostě má. Ano, má to tady ty chyby, tohle. Ale a mluvili jako... tam o něčem, o čem jsme si říkali my někdy ze začátku, že to je takový ten kučku pes vizuální a tak. Myslím, že se to vůbec nějak nezmiňovalo. Ta inkonzistence jako těch levelů jako celku, myslím, jako zmíněná byla, ale nikdo to nepomenoval tak jako my tady asi zřejmě. Mm-hmm. Jako. A tak protože ono to... na Games dali 10, ne? No. Ono to zase na druhou stranu pro jako nějakou pravosenku to má jako nulovou výpovědní hodnotu a pro člověka, takhle, který... Dobře, vemem to takhle, jako v současném nějakém herním světě je tohle skutečně jako věc, která je velmi nadstandardní a jako uspokojí hráče, asi hodně. V měřítku jako současných her, jo, my jestli jsme si na začátku řekli, že se na to budeme dívat z pohledu těch dvou her, co dělali předtím, tak tam to za mě subjektivně moc jako neobstojí zase. Jo. Já si myslím, že je to malinko jakoby celkově zážitkově pro mě třeba jakoby míň tak intenzivní, jak Dark Souls 1 nebo Demon Souls. Ale globálně si myslím, že se to nedá vůbec srovnávat s jinýma hrama jakýmakoliv. No to je jasný, to jako by je to prostě nedělejme, kapitola jo. Sám pro sebe a proto si nemyslím, že je nutný tomu dávat 10 nebo 9. Jo. Prostě je to zážitek skvělej, pokud tyhle ty hry jako člověk rád hraje. Prostě. No, to je jako... Pro mě je důležité to, jestli Dark Souls 2 je nějakou evolucí všech těch mechanik, na které oni už přišli před tím, jo, nebo jestli je to takový to víc toho samého. Na tom bych možná se zasekl, že bych to potom kritizoval, jo? Protože to, co zatím říkáte, je, že je to hodně podobný, že je to vlastně nastavovaná kaše v mnoha ohledech. Jo, my si to asi zahrajeme, protože to třeba máme jako rádi, jako ale třeba ty, no. Že ty jsi zahrál z první Dark Souls, tak a vím, jako, co mi říkáš, jaký hry máš rád, to bych už to nedoporučil, prostě, protože nebyl jsi z toho tak paf, že by si musel tohle... To já před tebou jenom hrál. A ono to tak novátorský zase není, jako přiznejme si, to je to další číslo jako něčeho, co je. Jako, no, rozdíl mezi jedničkou nebo mezi Demon's Souls a Dark Souls je jako opravdu jako o generaci. Je značně. Tady těma to je jako spíš jako bych se chytil to, nevím, kdo z vás to říkal, že vlastně je to takový jako z mého pohledu průměrný DLCčko. Jo, no. Až jako klidně takhle bych šel. A rozvleklý. Ještě, a asi teda to neposoudím. No je pravda, že v určitý fázi té hry jsem už hrát, chci říct, jako unavený už. Já už jsem prostě třeba prostě 3 hodinách jsem si říkal, že já už třeba byl konec. Pak teda naštěstí se objevily nějaký úrovni, které byly moc hezky, tak jako jsem to jako doklepnul. Pak se objevilo Udite a byl konec. Ale je pravda, že jsem z toho byl fakt jako dost unavený. V některých momentech jsem si říkal, já už jako už vlastně už jsem byl namáklej, zbraně jsem byl na maximum, už jako jsem si cítil, že už ta hra má končit. A to nekončila prostě. No. Je vám jasný, jako, že teď jsme to vlastně, jako, nebo vy jste to hodně jako řekli, že to není zase až tak úžasný a skvělý a tak dále. Není, a ty lidi, co se na nás dívají, poslouchají, já si myslím, to nezahrajou. Že není, řekněte jim něco, proč by si to měli zahrát? Měli by si zahrát třeba opravdu ty díly předtím určitě. Co myslíte vy? Ne, takhle, myslím si, že pro člověka, který to nemá... Ale zase tam už není ten online, jasně. Oni si neskusej to, co vlastně tuhle hru dělá tou hrou. Myslím... A to je ta krásná kooperace, bez slov, bez hulákání, bez... Přiznám, že já jsem opravdu jako začal hrát Demon's Souls, nedohrál jsem je, začal jsem hrát Dark Souls, nedohrál jsem je a hrozně rád jsem si znova zahrál Demon's Souls, protože jako člověk si na tom najde najednou jako úplně jako jiný typ jako půvabu. To znamená, že já si myslím, že jako doporučuji to 100% dá. A když to člověka chytne, tak jako má v čem jako pokračovat, protože ty starší díly rozhodně nejsou horší. To si myslím, že je na tom hrozně příjemný. Jasně. Tady Denis Tongel se ptá, kdybyste si měli vybrat jeden díl série, tak který by to byl teda a proč? Možná je to i ve smyslu ta otázka, kterým začít. Jestli jako má smysl začínat Demon's Souls a opravdu si to projít jako celou nejlepší trilogii. Nejlepší je začít nebo... dvojkou, podle mě. Dark Souls tímhle, 2. Jo? Tímhle Dark Souls 2. Protože jakoby, tam se člověk nejsnáz zvykne na tu obtížnost. Jakoby, jo.
Já bych s tím asi i souhlasil. Jo, to no. Já bych začal teda rozhodně Demon's Souls. Takhle, jako, že jo. Demon's Souls, většina hráčů skončí, já vím, že si řeknu, který momentě skončí, jo. Tam je ten úvodní tutoriál, když, jako oni říkají, jak bojovat tohle, pak člověk přijde do takové místnosti, jde obrovský tlustý démon, který udělá takový ping, mrtvej. Konec. A objevíš se v Nexusu. Dobrý, řekneš, tak to vyváře si chtěli, jako dobrý. První boss tě zabije asi 10krát a už se k tomu nikdy nevrátíš. Jako prostě, jako jo. Co první boss? První série nějakých náhodných vojáčků, kteří tam běhají jako s mečem, takhle to vláčí po zemi, tváří se, jako, že nic neudělají, pak jim přijde, že mu udělají jako to... Takhle udělají a prostě mrtvý a konec. No to je jako, vy jako kostlivci Dark Souls 2, že jo? Každý na ně naběhl jako na první. No je problém, že lidi... Ono se tohohle dá asi stejného pocitu vyvolat právě v Dark Souls 2, když ty hráči vstoupí do toho kovenantu těch šampionů, jo? To taky není moc nějak extra vysvětlený na začátku, když no, přijdou ono tě to tam tak ironicky varuje, že jo? Jasně, jako... A pomodlej se k tomuhle, tak no. Z toho mají, myslím, Demon's Souls. No, ale takový jako barevnější. No. Já bych to možná jako ještě jednou jako tu otázku jako pojmul. Jo, že opravdu jako pro člověka, který si není jistý, jestli by ho takovýhle ty hry bavil, tak se ta dvojka dá na začátek jako doporučit. Pro člověka, možná, který si je jistý, že by ho to bavilo. Pro člověka, který si je jistý, že by ho to bavilo, bych začal Demon's Souls, ale bych o tom nepřemýšlel. Ale opatrně s tou rukou, ať se nespálíš, jo. Já jsem si říkal. Trošku teplejš, viď? Jako a hlavně ty servery ještě furt běžej, takže jako samozřejmě online to online funkce tam jsou, ale problém je, že to asi nebude hrát už moc lidí, takže jako si moc nepřivoláte jako kamarády. Nebo to budou hrát takový ty hardkoráři, kteří nehrajou nic jiného, že jo, a prostě pořád to je. No tak je tam nějaká... Myslím si, že jsme živoucí důkaz toho, že to jde, jo, v zásadě, jo. Samozřejmě jako single to zvládnou jde, to jako to jasno zvládnou vlastně single, jako. Je to teda jako opravdu... Šílená práce, ale jde to jako. Já zase nejsem tak nějak dobrý v tom objevování, jak která zbraň, jak kterýho bossa působí, jako jo, nebo jak který kouzlo. Já prostě to dělám s tou, co mě vyhovuje a prostě tak to dělám, až to udělám. Prostě. Já se dívám, já to klidně přiznám, u Dark Souls jsem se díval do těch Vikin, jako, který jsou všude po webu. To je druhá a to je takový ten typ hry, kde si myslím, že ta Vik jako není na úkor toho, že by si, jako, jasně, je to určitá, jako, že si snižuješ jako obtížnost té hry, ale není to něco zásadního, co by té hře jako úplně uškodilo. Jo. Že ty to stejně otevřeš v místě, kdy už si říkáš, jako, tak teď už jsem tak frustrovaný, že už bych je nejradši někomu zavolal a řekl, hele, tady jsem, a tam se ti vysměje a pak ti teda teprve řekne. To nebo... dělal ty mě, no. No, já bych chtěl ještě říct k tomu, že vnímám, jak to vy chápete, začít dvojkou, je to přístupný a tak. Za mě třeba osobně musím říct, z hlediska toho vizuálního zpracování a toho level designu, tady jsme opravdu o několik levelů níž, jo, než tato, co už dneska můžeme nazvat sérií, než to začínalo. Jo. To je kvalitní příspěvek, souhlasím. Bohužel jakoby ten skok šel níž kvůli tomu, že to prostě dělali jiný lidi. No. No. Je to jenom tím, ničím jiným. Jako, no. Budete věřit i další hře od From Software, až jako vyjde po tady tomhle tom. Můžou se překonat. Tak jako je otázka, jestli vůbec v této sérii vznikne ještě nějaká další hra. Jako jo. Myslím, že pokud by měla vzniknout další hra, tak by to mělo být teda výrazně jako jiný. Že po třetí, třeba sci-fi. Po třetí tohle už jako nebude moc zajímavý. Jako, no. Jako už... Ještě možná dobrý říct, že vlastně tenhle díl je vlastně kombinace těch dvou dílů předtím. Že to ten způsob říkali, toho umírání a to, jak se vlastně oživuješ, a tak ten je vlastně vzaný z toho Demon's Souls a pak zase ten otevřený svět a tohle je... Takže je to, já myslím, že, já nevím, já to nazvu kočku psem, jako. Je to taková věc, která vlastně, u mě by sama, kdybych ji viděl samotnou a neznal to, co bylo předtím, tak asi se do toho tak nějak jako zblázním, že si řeknu, ano, to je pěkná hra, jo, že... Tak a nezbývá, než teda doufat, že jako ten třetí díl, už jako nebo ta čtvrtý díl že potenciální nebude. Bude to už jenom multiplayer, tam už nebudou žádný jako prostě digitální nepřátelé. A jenom tam prostě bude to plný monster a všechno to budou hráči, jako, protože to by se tak jako to by odpovídalo. Johnny 69 se ptá, který boss byl podle nás v Dark Souls 1 nejtěžší a nejlehčí, takže který bossové byl nejtěžší a nejlehčí. Já si pamatuju na ty nejtěžší, to byly ty dva blbečci. Jo. No tak to jasný, to je číslo jedna. Dlouhý a široký. Jmenuje se to Smeagol. No. A nějak ta, Osteraj. Ornstein a Smoke. A Smoke, no. Ty byly pěkný. No. Ty byly hrozný, protože... A ještě záleželo, který ho si zabil jako posledního. Já jsem šel po tlustě. On měl ten člověk pak dole pod tím viaduktem to brnění. A jako nejlehčího bych asi dal nějakou hydru. Takovou tu netajnou hydru, která byla... To stačilo stát u vodičky a jenom čekat. No. Tohle je nejlehčí byl taková ta paní v tom levelu za tím obrazem.
A to byla to se byla taky pravda. No. To byla taky pravda. Ne, ty jsi když jsi šel zpátky v ránou, kde jsi začínal do toho vězení, tak jsi tam byl panenku a v Alon Rondu se... Alon Rondu byl obraz. Což byl moc hezký level. To byl podle mě nejkrásnější level celý hry. To byla úroveň hrozně pěkná. Já jsem tam schválně leveloval, protože mi to přišlo jako hrozně hezký, jak tam, jakoby, trošku mi to bylo jako sněžnou krajinu. Tam i byly slyšet ty zvuky toho sněhu, těch stop, zůstávaly stopy. A ty jsi nemusel, že jo, kuchnout? Ne, to bylo... Dalo se nějak vybrat, no. To byl čistě nepovinná úroveň, taková jako prostě nás... jako doplňující nějaký příběh vedlejší, jako nějaký postavy. Ježi, já jsem úplně, když jsem vybavil to, jak jsem tam běhal po těch trámech nad tím obrazem. Sekali, hlavně to byl jeden z bossů, který musel useknout jako ocas, aby si získal nějakou zbraň. Jako, jo. To tady třeba v tím bojce není, tam se ocasy nesekají kvůli zbraním. Ani ty gargoylové, co jsou zatím? Ne. Hele, další dotaz, který tady je, je od Hopa Trojky, jestli si může zavolat na pomoc kamaráda, anebo to hází náhodný hráče. Ale je tam prsten, který se dá koupit u té kočky, jak jsme o ní mluvili, u té hnusný, že jo, do kterého, který když člověk zasadí, tak si může vybrat název Covenantu. Ne, serveru, který, jako, ze kterého chci přivolávat. A to si děláš menu. V menu si nastavíš, jestli chceš Warwright nebo jenom region. No, ale ten prsten je nutný k tomu, aby byla větší šance, že zavolám někoho, koho znám. Jako. Ale z Covenantu, ale. Nicméně pořád je to jako není 100% jako. Někdy se nám to povedlo spojit hned. A někdy to bylo hodinu, než jsme viděli nápis toho druhého na zemi. Jako. Je to prostě, nevím, no, je to prostě asi... A zkoušel jsi to s někým známým? Zkoušel jsem to. Asi třikrát jsme se nám povedlo spolu jako se zavolat a jednou to trvalo se hodinu, pak jsem to vykašlal, že to prostě nešlo. Jako, no. Počkej, ty z toho nápisu poznáš, kdo to je? No, to vlastně tam vidíš jeho IDčko. Je vidět jméno. Je vidět ID. To někdy vidíš, že někoho si vyvoláš a on jenom na tebe zamává a zase zmizí, jo? Že čeká na někoho jiného. Jakmile přitukneš na ten nápis, tak se ti objeví ID toho v tom BSN network, který si člověk zadává. Jo, takhle, tam ne, já jsem myslel, že to je vidět přímo z toho fleku. Na fleku to vidíš. Ty když klikneš Xkem na flek, tak ty vidíš jeho ikonku, takže můžeš soudit, že to je třeba jenom hlavu teda. Ne, vidíš, a vedle máš já jsem opravdu myslel z té bitmapy, která na té zemi leží, když bych jenom na ní koukal z dálky, že to poznám, ne, tak to nepoznám. Ne, tak byl moje jako překvapení nebo zmatení. Dobře, tak já myslím, že čas nám chýlí dost ke konci. Naši diváci už se na nic neptají. Tak my jsme potom mohli mluvit hodiny. Jako. No to asi jo, no. Schrnuli jsme, skritizovali jsme, pochválili jsme, udělali jsme všechno, co jsme tady u ohníčku mohli udělat. A přichází čas na to zase, aby jsme se rozešli každý svého sektoru. Já myslím, že ještě třeba jako zdůraznit, že přes ty kritické věci, co k tomu všichni máme, jako, že jo, tak my vlastně kritizujeme pořád hru, která jakoby... Třeba pro mě osobně patří mezi nejlepší věci, co jsem jakoby kdy hrál. Jo. A to už mluvím jako člověk, který hraje hry 30 let prostě. Jako. Já dneska večer dám spát seru a co budu asi dělat. To je jako je smůla, že jsem nepovedl jsem předtřetnou André, který Anastasova, který víceméně do toho zažranější ještě víc než já, třeba do takových typů her, který bym potvrdil jenom to, že prostě i pro něj prostě je to jedna z nejlepších her, který kdy hrál. A taky to je člověk, který hraje prostě hry od 8 bitů. Jako, takže prostě jsou to názory jako člověka, který prostě se v tom pak orientuje a ví, proč je to dobrý nebo není. Jako, že? No, myslím, je na tom vidět, že i v tomhle segmentu vlastně takovýhle typ hry jako obstojí, že je prodejná, že to lidi prostě kupují, že se o tom mluví, že se tomu dá velký hodnocení, což už by dneska nikdo nečekal. Když se podíváme, co se jako v tomhle, jak se to jako změnilo, tenhle vlastně herní žánr. Já si moc pamatuju, když představitelé jakoby Sony hráli jako Dark Souls 2, jedničku teda, tak byla nějaký komentáře, že prostě to moc nebavilo, protože tam furt umírali a to bylo takový jemný, temný. Tak byli strašně překvapený, že prostě toho mělo velký ohlas i mezi casual hráčem a prodalo z toho jako hodně jako, vůči tomu, kolik se toho investovalo jako peněz do marketingu. No, takže prostě tomu dali strašně velkou podporu jakoby i ze strany Sony tomu vývoji z dvojice. A je vidět, že prostě i když ten mainstream vlastně nutí ty lidi hrát jako jednoduchý hry, jo, překládají prostě jednoduché věci, prostě, které jsou snadné na uchopení, tak i tady je dost velký prostor na to, aby nejenom pro ty hráče, ale i pro ty hráče, kteří jakoby, jsou na tyhle věci zvyklí, ta hra prostě má velký potenciál. No. Jako opravdu je to baví. Je to vidět na těch diskuzích, na tom, jaký množství lidí to hraje na těch serverech. Jo. Já vím, že Demon's Souls mělo ty servery 4. Dark Souls jich mělo asi 20 a tady jich je problém asi 50, jako už, prostě, že jako je to fakt jako hodně. Stále za mě jako musím zcela kriticky říct, že
ať je to hra jako o duších, a to je vlastně hlavní, jako tak Dark Souls 2 je hra bez duše. Já bych to hrozně rád ukončil tvými slovy, Bohdane. Já bych řekl, že sérii možná jenom spadl řetěz. No, jako došlo mazadlo trošku, jako, jo. Se to zapálili, že jo, v tom mlíně. Došlo mazadlo. To Johnny 69 ještě nakonec by poprosil o jeden tip pro nové hráče, a možná postupně od Bohdana. Tip? Tip. Je, tip, jako v jakém smyslu? Tip? Jako nějaký tip nebo trik v té hře, jak se... Tip. Třeba na něco, na co si přišel po hodině teprve a je to hrozně jednoduchý a nepřijdeš na to, a to jako nováček. Jako ty typy jsme tady říkali během ty hodinky, co se o tom bavíme. Já myslím, že dobrý se soustředit na upgrade těch zbraní, že pak je ta hra snazší na ten průchod. A pak už je to, ta hratelnost je stále stejná, jako chodíme pomalu, jako se štítem, je to takový objevovací, je to... Ale stále si myslím, že ty starší díly jsou daleko dobře překvapivější a je to víc, vnímáš ten environment, všechno je to tak tohle. No, já si myslím, že je potřeba, tak tyhle ty hry potřeba pomalu nikam nespěchat s tím, že prostě musím to hrát rychle, jo, to prostě není dobrý. Druhá věc je nedívat se na internet dopředu. Dneska samozřejmě člověk si koupí hru a pokud to nehraje od startu, tak jako má toho plnou vikinu, no prostě zná spousta návodů a tak, když to je komplikovanější věc, jako, že, tak tady to speciálně jako škodí. Samozřejmě zpětně se podívám, co jsem minul takhle, ale nedívat se dobře na internet. No a za třetí prostě snažit se využít trošku víc ten online, no, protože to je jako dost velká proces zábavy. Jako. Minimálně jenom v tom, aby pomáhal jiným no, hráčům. No, já jsem si třeba stoupnul, tak jsem určitě dobře harvestoval duše, že jo. Prostě díky tomu, že to je, dobrý tip docela, je tam omezený počet jakoby z nepřátel, který má několik životů, a když je tebe po desátý, tak zmizej v tom jednom hraní, že jo, prostě. A ty tak, můžeš ještě zapalovat toho, jo, to je, ještě k tomu zmíním teda, tak když člověk má potřebu jako levelovat, že chce být jako hodně vysoko level nahoře, tak si stoupne před nějakého bose, kam chodí hodně lidí a nabízí se, jako, tak ho zabiješ třeba 20krát s někým a máš strašně moc duší na... Tady je dobrý ale ještě zmínit, že pak vyleveluje tak vysoko, že už je na takový úrovni, samozřejmě, že nikoho nepokává. Je tam nějaký rozpětí od kdy do kdy můžu pomáhat. Jako. Což zase ten nelineární průchod tím světem... Jako, to, jo, to malinko no. Jako tomu ulevuje. No. Já bych jako měl jednu konkrétní radu, možná jako, když teda jako úplně konkrétní, protože mi to přišlo fajn, že taková ta hnusná kočka, co jsme se tady o ní bavili celou dobu, prodává takový hrozně jako prima prsten, myslím, že se jmenuje Ring of Whispers, který způsobuje to, že člověk slyší jako myšlenky těch jako nepřátel a zvířat. Který jsou NPCčkový v tom okamžiku některý jako... Což jako je to fajn, že jako tím jak je spousta těch levelů postavená, takže když ho člověk nezná, tak na něj jako každou chvíli vyskočí něco ze zálohy, tak mu to může ušetřit spoustu hnědých poplachů jako hnedka jako z kraje hry. Pozor, jsou tam místa, kdy v okamžiku, kdy máte ten prsten na sobě, tak ty NPCčka nejsou nepřátelský, ale naopak vám pomůžou třeba i tam možnost s tím mluvit jako a tím pádem vám pomůže třeba v nějakém boji. Jako. A jak podotýká tady Malet, tak prokecávat NPCčka až do konce, protože no, jasně, často dávají a jsou teda výrazně a ukecanější, než byly ve všech ostatních dílech. Několikrát, to znamená, že ukončí hovor tak znova a jakmile je nový téma, ale znovu to prokecat. Jako. A ještě je dobrý teda neběhat jako někam dopředu k bossovi, ale hodně objevovat, protože různě jsou někde duše a nejde tak nějak snadno k ním přijít. A jsou to takový ložený nápovědy, že tam budou nějaký dveře. Pro lovce trofejí nebo achievementu na Xboxu bych rád podotknul, pokud to nepřečetli už někde na internetu, že v okamžiku, kdy po zabít nějakého bossa, už tam ten boss není, že jo, samozřejmě. A já díky tomu, že jsem tam nepřizval nějaký NPCčko do toho boje, který by tam ten boj má přežít, tak nesplním nějaký achievement. Tak je to, jak jsi říkal ty, to je tam taková speciální mechanika, že můžu ty ohníčky povýšit o úroveň, vejš. Tím pádem celá ta oblast okolo toho ohníčku se mi jako povýší na vyšší obtížnost. Ale tím pádem se i znova objeví ten boss. To znamená, já si ten boj můžu zopakovat v tom jednom zahrání. Bohužel, efekt je takový, že pokud chci hrát New Game Plus, tak tam to je povýšený už nevratně, ještě level vejš. Jako, takže prostě, čili ty si vlastně tím, že navýšíš obtížnost ohně, už z toho uděláš NG+. Myslím, že maximální navýšení je asi 8krát. Mm-hmm. A pozná to člověk tak, že tam je taková jedna místnost v vesnici, kde je mapa na zemi. Tam je zase jiný. Jako? A tam jsou ohníčky a ten ohníček je modrej. Rozumím. Jo. Dobře, kluci, já díky moc, že jste přišli, abyste takhle popovídali o Dark Souls 2. Díky Radimovi. Ahoj, mami. Petrovi samozřejmě, se hezky. Bohdanovi. Ahoj, Radime. A myslím, že jako společně jeden tip jako na závěr je Praise the Sun. Praise the Sun. Praise the Sun.
Oh.